Nového videa a v dnešním videu se podíváme na fakta ze světa Harryho Pottera, která jsou méně známá, takže věřím, že každý z vás si v dnešním videu najde něco, o čem třeba ještě neslyšel nebo na to zapomněl. Já to každopádně nebudu prodlužovat a můžeme se jít podívat na první fakt. Voldemortovi stoupenci se původně nejmenovali Smrtijedi, ale rytíři z Walpurgis. Je známo, že se takto Smrtijedi původně jmenovali, ale není známo, kdy přesně si tak říkali. Můžeme předpokládat, že šlo o skupinu studentů ze Zmiozelu, kterou měl Tom Riddle kolem sebe během jeho působení ve škole. 2. Rita Holoubková, známá reportérka a autorka knihy Život a lži Albuse Brumbála, vydala i knihu o Brumbálově armádě s názvem Brumbálova armáda – temná strana demobu. Kniha vyšla 31. července roku 2014, tedy v den, kdy Harry Potter oslavil 34. narozeniny. 3. Dolores Umbridgeová je dvojí krve. Její otec byl čaroděj, ale matka mudla. Navíc její bratr na rozdíl od Dolores nezdědil kouzelnické schopnosti, a tak tedy byl motákem. Doloresin otec Orford pracoval na ministerstvu kouzel v oddělení údržby. Jeho úlohou na ministerstvu Dolores opovrhovala, styděla se za něho a jak stoupala výš a výš, donutila ho nakonec odejít předčasně do důchodu. Za zmizení z veřejnosti mu slíbila malý finanční příspěvek a od této chvíle začala tvrdit, že je čistokrevného původu. Kdykoliv se jí poté někdo z kolegů zeptal, jestli náhodou není příbuzná s tím Umbridgem, co na ministerstvu vytíral podlahy, usmála se a popřela jakoukoliv spojitost. Dotyčným, kteří se ptali na Orforda, tedy jejího otce, nebo na cokoliv jiného, o čem nerada mluvila, se poté stávaly nepěkné věci. 4. Japonská kouzelnická škola Mahouto Koro přijímá své žáky už od 7 let, na rozdíl od ostatních kouzelnických škol, kde věková hranice je 11. Pro žáky do 11 let výuka na Mahouto Koro funguje pouze jako denní studium. Do školy ráno a odpoledne zpět domů dopravují obří ptáci, bouřňáci. 5. Jedním z 12 prvních amerických bystrozorů byl kouzelník jménem Abraham Potter. Asi vám dochází, že to není náhoda a opravdu je to vzdálený předek Harryho Pottera, na což genealogové přišli až o několik století později. 6. Zvětšovací kouzla podléhají přísné kontrole ministerstva kouzel, aby nedošlo k porušení zákonů o utajování. Existuje zákon ministerstva, že toto kouzlo je zakázáno pro soukromé použití a může být využíváno pouze při výrobě předmětů, které musí projít schválením ministerstva, což zahrnuje třeba stany nebo kufry studentů. Z toho nám vyplývá, že tento zákon porušil třeba pan Weasley, který ve druhém dílu zvětšil prostor auta, aby se tam všichni i se svými kufry vešli. A nebo Hermiona v dílu 7, kdy toto kouzlo použila na svou kabelku. 7. Za celou historii došlo k několika pokusům dostat strašidlo protivů z hradu. Nejaktuálnější a také ten nejkatastrofálnější se odehrál v roce 1876 a mohl za něj školník Rancorou Scarpe. Ten vymyslel propracovanou past. Nastražil několik různých zbraní, o kterých se domníval, že budou pro protivu neodolatelnými, a obrovskou začarovanou zvonovou nádobu, kterou vystužil různými zadržovacími kouzly, která hodlal pustit na protivu, jakmile bude na místě. Tento plán však nevyšel. Protiva snadno prorazil obří zvonovou nádobu a zasypal celou chodbu rozbitým sklem. Aby toho nebylo málo, unikl z pasti vyzbrojen několika šablemi, kušemi, mušketou a miniaturním dělem. Hrad musel být evakuován, jelikož se protiva bavil tím, že střílel z oken a vyhrožoval všem smrtí. Došlo k 3denní pauze, která byla ukončena tím, že tehdejší ředitelka Eupraxia Moulová kývla na smlouvu, která umožňovala protivovi další jistá privilegia. Pokud vás zajímá, co mezi ně patřilo, tak to bylo to, že mohl jednou týdně plavat na chlapeckých záchodech v přízemí, přednostně mohl dostat starý chléb z kuchyně na házení a také si řekl o nový klobouk. Od té doby se už nikdo protivu dostat z hradu nepokusil. 8. Marge Dursleyová, sestra strýce Vernona, je tajně zamilovaná do svého souseda plukovníka Fabstra, který jí hlídá psy, když je Marge pryč. Plukovník však její city neopětuje kvůli její opravdu ohavné osobnosti. Právě neopětovaná láska u Marge podněcuje její hrůzné chování k ostatním lidem. 9. Bradavice s krásnohulkami měly vždy vřelý vztah. Zdravá rivalita však mezi nimi panovala v turnaji 3 kouzelníků, ve které mají bradavice 63 vítězství a krásnohulky 62. 10.
Headstall v originálním znění je archaický bradavický termín pro každého nového studenta, jehož třídění trvá déle než 5 minut. Toto je výjimečně dlouhá doba na rozhodování moudrého klobouku a vyskytuje se zřídka, snad jednou za 50 let. Ze současníků Harryho Pottera se k Headstallům nejvíce přiblížili Hermiona Grangerová a Neville Longbottom. Moudrý klobouk strávil téměř 4 minuty rozhodováním, zda má umístit Hermionu do Havraspáru nebo do Nebelvíru. V Nevilleově případě byl klobouk odhodlán umístit ho do Nebelvíru, avšak Neville, zastrašený pověstí této koleje, ve které se cení statečnost, požádal o místo v Mrzimoru. Jejich tichá hádka nakonec vyústila v triumf klobouku. 11. Pověst Japonska a japonské školy Mahouto Koro ve Fanfrpálu je vynikající. Každý člen japonského fanfrpálového týmu a současní vítězové ligy mistrů, Toyohashi Tengu, připisují svou zdatnost vyčerpávajícímu výcviku, který absolvovali na Mahouto Koro, kde trénují nad někdy rozbouřeným mořem v bouřlivých podmínkách, nuceni dávat pozor nejen na potlouky, ale také na letadla ze sousední mudlovské letecké základny. 12. Kouzelnická rodina Potterů pochází z čaroděje jménem Linfred ze Stinchcombe, který žil ve 12. století. Šlo o oblíbeného a výstředního muže, který se potloukal po zahradě se všemi svými legračními rostlinami. Lidé mu dali přezdívku Potterer a časem se zkomolila na Potter. 13. V dobách před mezinárodním zákonem o utajování, kdy se čarodějové volně mísili smudly, používali k obraně meče stejně často jako hůlky. Použít hůlku proti mudlovskému meči se totiž považovalo za nesportovní, což ale neznamená, že se to nikdy nedělalo. Mnozí nadaní kouzelníci byli také zdatnými duelanty v běžném slova smyslu, a to je také důvod, proč zde máme meč Godrika Nebelvíra. Nebelvír byl totiž jeden z nich. 14. To, že si v Nevilleově rodině mysleli, že je úplný mudla a že se u něho čáry objevily až v 8 letech, z knížky víme. U Nevilla se však jeho kouzelnické schopnosti objevily už těsně po porodu, kdy se mu podařilo přes sebe těsněji přehodit přikrývku. To nebylo jediné, slabé známky magie se u Nevilla objevovaly dále, ale jeho rodina je vytrvale přehlížela. 15. Předtím, než byl vynalezen spěšný vlak, dostávali se studenti do Bradavic pomocí košťat, což bylo obtížné, když si sebou museli přinášet své kufry a mazlíčky. Začarovaných vozů a kočárů, přemístění, což mělo často katastrofální následky, protože hrad a jeho pozemky jsou chráněny kouzly, kouzelných tvorů a nakonec také přenášedel. Přenášedla však byla problémová v logistice, až 1/3 studentů každý rok nedorazila, ať už daní studenti zmeškali svůj časový úsek, nebo nedokázali najít nenápadný začarovaný předmět, který by je dopravil do jejich školy. Navíc zde byla skutečnost, že nějakým dětem je z přenášedel špatně, a tak ošetřovna byla vždy na začátku školního roku plná. Nakonec se však přišlo s vhodným řešením. 16. Přesné složení letaxu je přísně střeženým tajemstvím. A i přesto, že za letax nedáte kdo ví jak vysokou částku, přesněji 2 srpce za kopeček, vždy se najde někdo, kdo si ho zkusí vytvořit doma. A asi vás nepřekvapí, že minimálně jednou ročně se v nemocnici u svatého Munga pro kouzelnické choroby a úrazy objeví někdo, kdo je zraněn z toho, že to zkoušel. 17. Viktoru Krumovi se nedařilo vyhrát mistrovství světa ve Fanfrpálu a v roce 2002 dokonce odešel do důchodu. V roce 2014 však uskutečnil návrat do bulharské reprezentace a hrál na mistrovství světa. V tomto roce bylo Krumovi už 38 let, ale jeho návrat způsobil to, že Bulharsko podporovali fanoušci ze zemí, které se nekvalifikovaly. Krum ve finále chytil zlatonku a Bulharsko nad Brazílií vyhrálo. 18. Legenda o indiánském Skinwalkerovi, zlé čarodějnici nebo čaroději, který se dokáže proměnit ve zvíře, má svůj základ ve skutečnosti. Kolem indiánských zvěromágů vznikla legenda, že obětovali své blízké rodinné příslušníky, aby získali schopnost proměny. Ve skutečnosti na sebe většina zvěromágů brala zvířecí podobu, aby unikla pronásledování nebo aby mohla lovit pro kmen. Tyto hanlivé pověsti často pocházely od nečarských šamanů, kteří někdy sami předstírali magické schopnosti a báli se odhalení. 19. Poté, co byla série dokončena, Rowlingová potvrdila, že to, že Quirrell měl vzadu na hlavě Voldemorta, znamenalo to, že Quirrell byl takzvaným Voldemortovým dočasným vitálem. Rozdíl mezi klasickým vitálem a tímto je ten, že tento kus duše byl schopný existovat i bez své schránky. Quirrellovo tělo opustil
a nechal ho zemřít samotné. 20. Sovy jsou schopny vytvořit takové spojení mezi jménem a jeho nositelem, které jim umožňuje vystopovat dotyčnou čarodějku nebo čaroděje, ať už se nachází kdekoliv. Sova nepotřebuje znát adresu, ačkoliv čarodějové a čarodějky obvykle na obálku přidávají místo pro případ, že by sova byla zadržena a dopis se dostal do jiných rukou. Pokud si čarodějnice nebo čaroděj nepřeje, aby mu byly dopisy zasílány, nebo aby byl sledován jiným způsobem, musí se uchýlit k odpuzujícím nebo maskovacím kouzlům, kterých existuje celá řada. Je možné se chránit před veškerou korespondencí nebo před veškerou korespondencí kromě té, kterou nese určitá sova. 21. V roce 1637 byl vypracován řád chování vlkodlaků, který měli vlkodlaci podepsat a slíbit, že nebudou nikoho napadat. Ale každý měsíc se místo toho budou bezpečně zamykat. Není divu, že řád nikdo nepodepsal, protože nikdo nebyl ochoten přijít na ministerstvo a přiznat, že je vlkodlak kvůli diskriminaci, které čelil. 22. Vernon a Petunie Darcyovi se nezúčastnili svatby Harryho rodičů, Lily a Jamese Potterových. 23. Perseus Parkinson, ministr kouzel v letech 1726 až 1733, se pokusil prosadit zákon, který by zakázal sňatek s mudlou. Špatně odhadl náladu veřejnosti. Kouzelnická komunita, unavená protimudlovskými náladami a toužící po míru, ho při první příležitosti zbavila funkce. 24. Prvním prezidentem Kokusy byl Josiah Jackson, bojovný čaroděj, kterého jeho kolegové zástupci zvolili do funkce, protože byl považován za dostatečně houževnatého, aby se vypořádal s obtížemi éry po salamských čarodějnických procesech. 25. Cornelius Popletal sám sobě udělil Merlinův řád první třídy, což kouzelnickou komunitu namíchlo a způsobil to i rozruch, protože jeho kariéru mnozí považovali za méně než významnou. Popravdě se není vůbec čemu divit. 26. V roce 1899 se čarodějka Eloise Mintamblová při studování obraceče času vrátila do roku 1402, kde byla uvězněna po dobu 5 dnů. Když se konečně dostala do současnosti, její tělo zestárlo o 5 století a nenávratně poškozená Eloise zemřela v nemocnici svatého Munga pro kouzelnické choroby a úrazy. Její návrat do minulosti ovlivnil životy všech, které tam potkala a změnila současnost tak dramaticky, že minimálně 25 potomků těch, které potkala v minulosti, zmizelo, protože se nenarodili. Navíc došlo i k narušení samotného času. Úterý po jejím znovu objevení trvalo 2,5 dne, zatímco čtvrtek uběhl v rozmezí 4 hodin. 27. Alchymista Nicolas Flamel, který je známý vytvořením kamene mudrců, částečně financoval ohromující zámek a areál francouzské školy s názvem Krásnohůbky. Sám Flamel totiž do této školy chodil a seznámil se v ní se svou manželkou Perenelle. Uprostřed školního parku teď stojí nádherná fontána, která je po nich pojmenována a o které se věří, že má léčivé a zkrášlující účinky. 28. Záchranný autobus byl vynalezen v roce 1865. V tu dobu potřebovali kouzelníci nějakou formu dopravy, kterou by mohli nezletilí nebo jiní nemohoucí používat bezpečně a diskrétně. Bylo předloženo spoustu návrhů jako postranní vozíky na košťatech ve stylu taxíků, koše pod testrály, ale tyto nápady byly ministerstvem vetovány. S finálním řešením přišel ministr kouzel Douglas MacPhail, který se inspiroval poměrně novou autobusovou dopravou mudlů a záchranný autobus byl na světě. 29. Motáci, ti, kteří se narodili alespoň jednomu rodiči s kouzelnickými schopnostmi, ale sami jimi nedisponují, žili mnoho let ve stínu. A to až do roku 1900, kdy moták jménem Angus Buchanan vydal knihu s názvem Můj život jako moták. Angus v 11 letech předstíral, že je kouzelníkem a dostal se dokonce až k tomu, že na svou hlavu nasadil moudrý klobouk. Ten mu však řekl, že má sice dobré srdce, ale že kouzelníkem není. Angus byl otcem vyhnán do mudlovského světa, kde se později stal známým hráčem rugby. Později, po vydání zmiňované knihy, se stal známým i ve světě kouzelnickém. 30. Prvních dobrovolníků, kteří se v Americe vycvičili na bystrozory, bylo 12. Bylo jich takto málo a výzvy, kterým čelili, byly tak velké, že věděli, že možná budou muset položit život, když tuto práci přijmou. Z těchto 12 bystrozorů se vysokého věku dožili pouze 2. 12 jmen těchto kouzelníků má v americké historii zvláštní místo. 31.
Počátkem 30. let byl v Británii anonymně publikován Adresář čisté krve, který uváděl 28 skutečně čistokrevných rodin. Aspoň tedy podle osoby, která ho napsala. Těmto rodinám se říká posvátných 28 a adresář slouží k tomu, aby takovým rodinám pomohl zachovat čistotu jejich pokrevních linií. Do seznamu patří nám známá jména, napíšu vám celý seznam, takže pokud by vás to zajímalo, můžete si to přečíst. Mezi ty pro nás nejzajímavější bych řekl, že patří Black, Skirk, Lestrange, Longbottom, Malfoy, Ollivander, Parkinson, Pastorek, Křiklan a Weasley. Některé rodiny, jako například Weasleyovi, které byly na seznam zapsány, se proti němu ohradili a prohlásili, že určitě mají mudlovské předky a nestydí se za to. To ostatní rodiny vedlo k tomu, že je označovali za zrádce krve. 32. Malfoyovi se po staletí bratříčkovali a dokonce i uzavírali sňatky s vysoce postavenými a bohatými mudly, díky čemuž i tak zbohatli. Jejich aktivita v mudlovských kruzích byla až do roku 1692, kdy byl zaveden zákon o utajování. To, že se museli stáhnout z této příjemné sféry společenského života, zapříčinilo i to, že ze začátku k tomuto zákonu zastávali velký odpor. Když však nový zákon vstoupil v platnost, přestali se Malfoyové s mudly bratříčkovat a rozhodli se otočit o 180 stupňů, protože věděli, že by jejich různé protesty znamenaly, že by nebyli u moci v kouzelnickém světě. Od té doby tak zákon o utajování hlasitě podporovali a popírali, že by někdy v minulosti měli něco společného s mudly. 33. Jak víme z knížek nebo i filmů, rodina Ollivandrových vyráběla vybrané hůlky od roku 382 před naším letopočtem. Garrick Ollivander, nám známý výrobce hůlek, se domníval, že jeho předci přijeli do Británie společně s Římany a postavili stánek, který se později proměnil v obchod, aby vyráběli a prodávali lepší hůlky, než které do té doby v Británii byly. 34. Průkopníkem na poli černé magie byl řecký černokněžník Herpo Prohnilý. Mluvil hadím jazykem a byl prvním čarodějem, o němž se zmiňují oficiální záznamy, který vypěstoval baziliška. Po dlouhém experimentování zjistil, že vysedí-li ropucha slepičí vejce, vylíhne se z něj bazilišek. To však není jediné. Herpo je i prvním známým černokněžníkem, který vytvořil viteál. 35. Headstallem, kterého už jsem v dnešním videu zmiňoval, byla Minerva McGonagallová, u které se moudrý klobouk rozhodoval, jestli ji pošle do Nebelvíru nebo do Havraspáru, kde nakonec zvítězil Nebelvír. Opačně to měl Filius Kratiknot, u kterého se moudrý klobouk také rozhodoval mezi Nebelvírem a Havraspárem, ale nakonec skončil v koleji havraspárské. Nutno podotknout, že Kratiknot ale Headstallem nebyl, takže jeho zařazování trvalo kratší dobu. McGonagallová a Kratiknot, jak víme, začali oba pracovat v Bradavicích a dokonce se stali řediteli kolejí, do kterých byli zařazeni. Často vtipkovali o tom, že by to mohlo být naopak, kdyby se tenkrát moudrý klobouk rozhodl opačně. 36. Dědeček Harryho Pottera Fleamont vynalezl rychlopomádu pro váš hladký vlas, díky čemuž zčtyřnásobil rodinné jmění, a což je také důvod, proč měl Harry tolik mincí v trezoru. 37. Na mistrovství světa ve Fumfrpálu v roce 2014 se Argentinská rada kouzel, pořádající turnaj, rozhodla uspořádat zahajovací ceremoniál s maskoty, což bylo hloupé a neuvážené. Dospělo to totiž do bodu, kdy se dva kouzelní tvorové, maskot Fidži, což byl Dukuvaka, měňavec, který se dokáže proměnit z ryby na člověka, a maskot Norska Selma, had, který požírá lidské maso a ryby, na sebe vrhli a způsobili velkou katastrofu. Katastrofa vyústila v to, že se kvůli panice připojili také Kurupiras, Sasaboncamové, upírští tvorové s vřetenovými nohami a neživí. Tvorové útočili jak mezi sebou, tak i na diváky, takže aby se zabránilo chaosu, museli být povoláni magizoologové a léčitelé zasahovali u více jak 300 členů davu, kteří trpěli šokem, měli zlomené kosti nebo byli pokousáni. 38. První setkání Lily a Jamese s Petunií a Vernonem dopadlo špatně a jejich vztah se od té chvíle prudce zhoršil. James byl Vernonem pobaven a udělal chybu, když to dal najevo. Vernon se snažil na Jamese povýšit a ptal se ho, jakým autem jezdí. James mu popsal své závodní koště. Vernon se nahlas domníval, že kouzelníci musí žít z podpory v nezaměstnanosti. James vysvětlil o Gringotových a o jmění, které tam jeho rodiče naspořili v ryzím zlatě. Vernon nedokázal poznat, jestli si z něho dělá legraci nebo ne, a rozlobil se.
Večer skončil tím, že Vernon s Petunií odešli z restaurace, zatímco Lily se rozplakala a James trochu zahanbeně slíbil, že se s Vernonem při nejbližší příležitosti udobří. 39. Dvojčata Weasleyovi na to, jak se dostat do Pubertova plánku, přišli s pomocí samotného plánku. Museli s ním experimentovat, plánek poznal jejich povahu a dával jim vodítka, když se tu a tam myhla slova. Dvojčatům se nakonec podařilo aktivační frázi slavnostně přísahám, že jsem připraven ke každé špatnosti odhalit a mohli začít tak plánek používat. 40. Portréty ředitelů a ředitelek Bradavic jsou namalovány před jejich smrtí. Jakmile je portrét dokončen, dotyčný ředitel nebo ředitelka jej uchovává pod zámkem. Pravidelně jej navštěvuje, aby ho naučil jednat a chovat se přesně jako on a předal všechny druhy užitečných vzpomínek a poznatků, které pak mohou být po staletí sdíleny s nástupci v této funkci. 41. Žádný člen rodiny Malfoyů nikdy neusiloval o to, aby se stal ministrem kouzel. O Malfoyových se často říká, že na místě činu nikdy žádného nenajdete, i přesto, že jejich otisky mohou být po celé hůlce. Bohatí, bez nutnosti pracovat, Malfoyové preferovali moc za trůnem. Byli rádi, že ostatní dělají, co jim řeknou a přebírají odpovědnost za neúspěch. Pomohli financovat předvolební kampaně mnoha svých preferovaných kandidátů, které také, údajně, zahrnovaly placení za špinavou práci, jako je proklínání opozice. 42. Slavné salamské čarodějnické procesy v letech 1692 až 93 byly pro kouzelnickou komunitu tragédií. Čarodějští historici se shodují, že mezi takzvanými puritánskými soudci byli nejméně dva známí členi skupiny Scourers, kteří spláceli spory, které vznikly během pobytu v Americe. Řada mrtvých byly skutečně čarodějnice, i když zcela nevinné ve zločinech, za které byli zatčeni. Jiní byli pouze nečaři, kteří měli tu smůlu, že byli chyceni do všeobecné hysterie a krvežíznivosti. 43. Při příchodu do školy dostávají studenti školy Mahoutokoro kouzelné roucho, které se zvětšuje a postupně mění barvu podle toho, jak se zvyšuje vzdělanost jeho nositele. Přičemž začíná slabě růžovou barvou a přichází do zlaté, pokud je dosaženo nejlepších známek ve všech magických předmětech. Pokud roucho zbylá, znamená to, že se student zpronevěřil japonskému čarodějnickému kodexu a osvojil si nezákonné praktiky, které se v Evropě nazývají černá magie, nebo porušil mezinárodní zákon o utajování. Zbělení je strašná potupa, která má za následek okamžité vyloučení ze školy a soud na japonském ministerstvu pro kouzla. 44. Kouzelník jménem Mordicus Egg napsal knihu s názvem Filozofie přízemnosti. Proč mudlové raději nic nevědí. V této knize Egg píše, že drtivá většina dnešních mudlů odmítá věřit v kouzelnický svět a věci s ním spojené. Prý, že i když si lidé všimnou nějakých magických věcí, očividně se uspokojí i s tím nejchatrnějším mudlovským vysvětlením. Ať už, že jsou opilí, cvoci, nebo že se jim něco zdálo. Tuto tendenci mudlů v knize popisuje více. 45. Většina hůlek se pohybuje v rozmezí 9 až 14 palců. Existují však i velmi krátké hůlky, 8 palců a méně, a velmi dlouhé hůlky přes 15 palců. Ale ty jsou výjimečně vzácné. V druhém případě si nadměrnou délku hůlky většinou vyžádá fyzická zvláštnost. Abnormálně krátké hůlky si poté obvykle vybírají ti, v jejichž povaze něco chybí, spíše než proto, že by byli nízkého vzrůstu. Mnoho malých čarodějek a čarodějů si vybírá delší hůlky. 46. Dle Olivandra je jen málo stromů, ze kterých lze vyrobit hůlku, a v jeho seznamu je konkrétně 38 různých stromů. 47. V roce 2003 se stala nehoda s přenášedlem, kdy se ho dva mudlovští pejskaři omylem dotkli a ocitli se na koncertě Celestiny Warbeckové, protože jejich psi utekli se starým trenérem na Clapham Common. Jeden z mudlovských pejskařů byl dokonce Celestínou pozván na pódium, aby si s ní zaspíval duet písně s názvem Kotlík plný horké silné lásky. Ačkoliv se zdálo, že paměťové kouzlo, které na něj seslal úředník ministerstva, tehdy zabralo, napsal daný mudla populární mudlovskou píseň, která se Celestínině celosvětovému hitu nápadně podobá, z čehož sama Celestína nadšená nebyla. 48. Mistrovství světa ve Fanfrpálu, turnaj, který se odehrál v roce 1877, obestírá záhada. Turnaj byl nepochybně naplánován. Vybralo se místo konání, poušť Těrin v Kazachstánu,
byly vyrobeny propagační materiály a dokonce i prodány vstupenky. V srpnu se však kouzelnický svět probudil a zjistil, že si na konání turnaje vůbec nevzpomíná. Ani ti, kdo měli vstupenky, ani nikdo z hráčů si nepamatoval jediný zápas. Z důvodů, které nikdo z nich nechápal, však anglickému odrážeči Lucasi Barchworthymu chyběla většina zubů. Kanadský chytač Angelus Peel měl zase něco z koleny a polovina argentinského týmu byla nalezena svázána ve sklepě jedné hospody v Cardiffu. Co přesně se během turnaje odehrálo nebo neodehrálo, nebylo nikdy uspokojivě vysvětleno. Teorie se pohybují v rozmezí od hromadného paměťového kouzla udržovaného frontou za osvobození skřetů nebo propuknutí viru, který způsobuje silnou zmatenost a poruchy paměti. V každém případě bylo uznáno za vhodné turnaj v roce 1878 znovu uspořádat a od té doby se koná každé 4 roky. 49. J.K. Rowlingová nám prozradila, že inspirací pro ufňukanou Uršulu byly plakající dívky, které Rowlingová za svého mládí potkávala na toaletách, zejména na večírcích a diskotékách. Protože se to na chlapeckých toaletách moc často nestává, umístila Rowlingová Harryho a Rona do tohoto nepříjemného a neznámého prostředí ve 2. a 6. dílu. 50. Bájný král Artuš se vyskytuje také v kouzelnických příbězích a dokonce se mezi kouzelníky věří, že Sir Cadogan byl jedním ze slavných rytířů kulatého stolu. 51. Myslánky bývají často pohřbívány s čarodějkou nebo čarodějem, který je za svého života vlastní, pokud nepožádal jinak. Myslánky jsou totiž velmi osobní věcí a často obsahují vzpomínky, které člověk chce skrýt nebo zapomenout. Myslánky tak jsou většinou pohřbení s osobou stejně jako hůlky. Pokud si říkáte, proč tedy myslánka nebyla pohřbena s Albusem Brumbálem, důvod je jednoduchý. Myslánka totiž nepatřila Brumbálovi, ale Bradavické škole. 52. Pokud se pokusíte vyčarovat patrona, aniž byste byli čistého srdce, tedy že jste třeba černokněžník, stane se to, že z vaší hůlky vylezou červy a sežerou vás. Tohle byl aspoň případ temného čaroděje Raxidiana. Nicméně čarodějům a čarodějkám podobných mravů se to podařilo. Vezměme si třeba Umbridgeovou, která svého kočičího patrona vyčarovat dokázala. V těchto případech jde nejspíše o to, že pravé a sebevědomé přesvědčení o správnosti svého jednání může dodat potřebné štěstí. 53. K jednomu z největších porušení zákonu o utajování došlo v Americe ve druhé polovině 18. století. Dorcas Twelvetreesová, dcera vysoce postaveného kouzelníka Aristotela Twelvetreese, jednoho dne potkala Bartoloměje Holcosta, pohledného nečaru, na sousedském pikniku. Dorcas okamžitě uchvátil a ona mu řekla vše, co mohla o kouzlech, ukázala mu hůlku, kouzla a také mu odhalila umístění Stříbranova a sídla kouzelnického kongresu Spojených států amerických. Také mu prozradila způsoby, kterými se kouzelnická společnost snažila skrýt před nečary. Aniž by to věděla, Bartoloměj byl ve skutečnosti potomkem člena Scourers, což znamená, že vehementně věřil v existenci magie a také v to, že všichni čarodějové a čarodějky byli zlí. Poté, co Dorcas zmanipuloval, aby mu prozradila vše o kouzelnickém světě, ukradl její hůlku a ukázal ji co největšímu počtu novinářů. Bartoloměj také tiskl a distribuoval letáky se seznamem kouzelnických adres, které mu Dorcas odhalila, a posílal dopisy důležitým nečarům. To některé podnítilo k tomu, aby prozkoumali, zda se zlé okultní večírky, které jim popsal, skutečně odehrály. Bartoloměj však poté střílel na skupinu nečarů, o kterých se mylně domníval, že jsou zaměstnanci Kokusy, a byl zajat úřady nečarů. Škoda už však byla způsobena a Kokusa musela upravit vzpomínky všech nečarů, ke kterým se uniklé informace dostaly. Prezidentka Rapaportová však potvrdila, že není jisté, jestli se jim to podařilo s každým. Jestli se ptáte, jak dopadla Dorcas, tak byla nakonec uvězněna na pouhý rok, i když mnozí v kouzelnické společnosti tvrdili, že by měla dostat doživotí, nebo být dokonce popravena. Z Dorcas se nakonec stala traumatizovaná a dokonale zneuctěná žena, která zbytek svých dnů prožila v izolaci, ve které jí společnost dělalo pouze zrcadlo a papoušek. Tato aféra měla také za následek prosazení Rapaportina zákona v roce 1790, který zakazoval americkým čarodějům a čarodějnicím uzavírat sňatky nebo se i pouze přátelit s nečary. Vedlo to tedy k úplné segregaci komunit kouzelníků a nečarů ve Spojených státech. 54. Pokud se za úplňků spáří dva vlkodlaci, je možné, že se jim podaří počít.
K tomuto případu došlo za celou historii, aspoň tedy co je známo, 2krát. Jelikož se jedná o velice vzácný jev. V obou případech byli potomci téměř k nerozeznání od normálních vlků. S výjimkou, že měli téměř lidskou inteligenci. Jeden takový vrch byl vypuštěn na svobodu za podmínek extrémního utajení v zapovězeném lese s laskavým svolením Albuse Brumbála. 55. Zlatoslav Lockhart je dvojí krve. Jeho otec byl mudla a matka čarodějka. Zlatoslav byl ze 3 dětí, ale zatímco jeho obě sestry byly motáci, Zlatoslav zdědil po matce kouzelnické schopnosti. Tím se stal oblíbencem jeho matky a ta mu tím zvýšila jeho sebevědomí. 56. Vchod do tajemné komnaty se původně nenacházel v dívčí umývárně. Původně šlo o skryté padací dveře, které vedly do řady tunelů. V roce 1700 se objevil návrh na instalaci nového propracovaného vodovodního systému na hradu, což ohrožovalo utajení vchodu do tajemné komnaty. Na jehož místě měla být nově zřízena dívčí umývárna. Corvinus Gaunt, samotný potomek Salazara z Miozela, v tu dobu byl studentem v Bradavicích a věděl, kde se vchod nachází. A on stál za tím, že vchod skryl tak, že kdo věděl jak, stále se mohl do komnaty dostat. 57. Petunie měla strach z toho, co Vernon, který opovrhoval i lidmi, kteří nosili hnědé boty k černým oblekům, udělá, až zjistí, že je její sestra čarodějka. Svěřila se mu s tím se slzami v očích na jednom rande, kdy už byla jeho snoubenkou. Seděli přitom v tmavém autě a měli výhled na obchod, kde jim Vernon právě koupil něco k snědku po kině. Vernon, jak Petunie očekávala, byl velmi tímto zjištěním šokován, ale řekl Petunii s vážným výrazem, že jí nikdy nebude vytýkat to, že má za sestru zrůdu. Petunie se na něho pak vrhla s obrovskou vděčností. 58. V roce 1777 se během americké války za nezávislost odehrála nechvalně známá debata Caucusy s názvem Země nebo druh, které předsedala prezidentka Elizabeth McGillicuddyová. Tisíce čarodějnic a čarodějů z celé Ameriky se sjeli do Caucusy, aby se zúčastnili tohoto mimořádného setkání, kvůli kterému musela být velká zasedací síň magicky rozšířena. Diskutovalo se o tom, zda kouzelnická komunita dluží nejvyšší věrnost zemi, v níž se usídlila, nebo celosvětovému podzemnímu společenství čarodějů. Byli morálně povinni připojit se k americkým nečarům v jejich boji za osvobození od britských mudlů, nebo to zkrátka nebyl jejich boj. Argumenty pro a proti intervenci se vlekly a boj se stal nelítostný. Zastánci intervence argumentovali tím, že by mohli zachránit životy. Odpůrci intervence tím, že čarodějové odhalením v boji riskují vlastní bezpečnost. Na ministerstvo kouzel v Londýně byli vysláni poslové s dotazem, zda hodlají bojovat. Vrátila se zpráva, která zněla: tohle vynecháme. Slavná odpověď McGillicuddyové byla ještě kratší. To si pište. Ačkoliv se američtí čarodějové a kouzelníci oficiálně do boje nezapojili, neoficiálně došlo k mnoha případům zásahů na ochranu nečarských sousedů a kouzelnická komunita slavila Den nezávislosti spolu se zbytkem americké společnosti. I když ne nutně po jejich boku. 59. Spěšný vlak do Bradavic vznikl odvážným a kontroverzním návrhem ministryně kouzel Ottalín Gambleové, kterou zaujaly mudlovské vynálezy a která viděla potenciál ve vlacích. Odkud přesně se spěšný vlak vzal, nebylo nikdy jednoznačně prokázáno. Ačkoliv je faktem, že na ministerstvu kouzel existují tajné záznamy, které podrobně popisují hromadnou operaci, zahrnující 167 paměťových kouzel a dosud největší hromadné zastírací kouzlo provedené v Británii. Ráno po těchto údajných zločinech ohromila obyvatele Prasinek zářící šarlatová pární lokomotiva a vagóny. Zatímco několik zmatených mudlovských železničářů dole v Crewe se po zbytek roku potýkalo s nepříjemným pocitem, že něco důležitého ztratili. Spěšný vlak prošel několika magickými úpravami, než ho ministerstvo schválilo pro školní použití. 60. Abraxas Malfoy, otec Luciuse Malfoye a tedy děda Draka Malfoye, byl podezříván z toho, že se podílel na podezřelém spiknutí, které donutilo v roce 1968 Nobbyho Leache, prvního ministra kouzel mudlovského původu, předčasně opustit daný post. Abraxasovi však nikdy nebylo nic prokázáno. 61. Úplně poslední korespondencí, kterou Petunie od své sestry Lily dostala, bylo oznámení o Harryho narození. Po jednom pohrdavém pohledu Petunie korespondenci hodila do koše. 62.
Na konci 19. století děravý kotel čelil jedné ze svých největších výzev, kdy vznikla Charing Cross Road, která ji měla zcela srovnat se zemí. Tehdejší ministr kouzel Ferris Pavin pronesl ve Starostolci melancholický projev, v němž vysvětloval, proč se tentokrát nepodařilo děravý kotel zachránit. Když Pavin po 7 hodinách po skončení projevu usedl, dostal od svého tajemníka zprávu, v níž vysvětloval, že se kouzelnická komunita sjednotila, provedla množství paměťových kouzel, někteří dodnes tvrdí, že na několik mudlovských urbanistů byla použita kletba Imperius, ačkoliv to nikdy nebylo prokázáno, a že děravý kotel byl zahrnut do revidovaných plánů nové silnice. Zúčastnění mudlovští architekti jistě nikdy nepochopili, proč ve svých plánech budov nechali mezeru. Ani proč tato mezera nebyla viditelná pouhým okem. 63. Předtím, než se kouzelníci narození mudlům nazývali třeba mudlovskými šmejdy, vystupovali v době Salazara Zmiozela pod láskyplným jménem Macbobs v originálním znění. Zmiozelova diskriminace na základě původu byla většinou tehdejších kouzelníků považována za neobvyklou. A naopak se tvrdí, že tehdy byli kouzelníci mudlovského původu nejen přijímáni, ale často považováni za zvláště nadané. 64. Neville Longbottom se nakonec oženil se spolužačkou z Mrzimorské koleje, Hannah Abbotovou. Hannah se stala hostinskou v děravém kotli a tak společně s Nevillem po nějakou dobu nad danou hospodou v Londýně bydleli. Hannah se však nakonec přeškolila na léčitelku a začala se ucházet o místo Madame Pomfreyové v Bradavicích, kde už její manžel byl tou dobu profesorem bylinkářství. 65. To, že hůlky mohou mít různé jádra, je nám jasné a ve 4. dílu se dokonce dozvíme, že i sami kouzelníci a čarodějky si svá jádra hůlek mohou zvolit, protože třeba taková Fleur de la Cour měla v hůlce vlas z hlavy víly. Nicméně Garrick Ollivander na začátku své kariéry pozoroval svého otce, také výrobce hůlek, a viděl, jak zápasí s nekvalitními materiály na jádra hůlek. Garrick Ollivander měl tak ambici objevit ta nejlepší jádra, pracovat pouze s nimi, což také udělal. Po dlouhém experimentování a zkoumání dospěl k závěru, že pouze ze 3 látek se vyrábějí hůlky takové kvality, kterým by s radostí propůjčil slavné jméno Ollivander. Z žíně jednorožce, blány z dračího srdce a pera ptáka Fénixe. 66. Jak víme z knih, tak i filmů, Neville Longbottom měl ropuchu jménem Trevor, se kterou strávil mnoho let v Bradavicích. Nicméně Trevorovi se jednoho dne podařilo utéci ke svému druhu do Bradavického jezera a k Nevilleovi se už nevrátil. Jak mazlíček, tak jeho majitel pocítili úlevu. 67. Studenti dostávají oznámení o přijetí do africké školy Vágadů od poslů snů, které posílá ředitel školy nebo ředitelka školy v daný den. Posel snů se zjeví dětem ve spánku a zanechá jim znamení, obvykle vyrytý kámen, který dítě po probuzení najde v ruce. Žádná jiná škola nepoužívá tento způsob výběru žáků. 68. Hábity ve Stříbranově jsou modré a brusinkové. Tyto barvy jsou na počest Izoldy a Jamese. Modrá proto, že byla Izoldinou oblíbenou barvou a že si jako dítě přála být v koleji Havraspár. Brusinková na počest Jamesovy lásky k brusinkovému koláči. Hábity jsou sepnuty zlatým gordickým uzlem na památku brože, kterou Izolda našla v troskách původní stříbranovské chaty. 69. To, že Brumbál jmenoval Lockharta učitelem obrany proti černé magii v 2. Harryho ročníku, víme všichni. No jo, ale proč to udělal, že? No Brumbál ve skutečnosti moc dobře věděl, co dělá a také moc dobře věděl, co je Lockhart zač. Náhodou totiž znal 2 z čarodějů, za jejich životní dílo si Zlatoslav Lockhart přisvojil zásluhy. A byl jedním z mála lidí na světě, kteří si mysleli, že ví, co Lockhart chystá. Brumbál byl přesvědčen, že Lockharta stačí vrátit do běžného školního prostředí, aby byl odhalen jako šarlatán a podvodník. Profesorka McGonagallová, která Lockharta nikdy neměla ráda, se Brumbála zeptala, co si myslí, že se studenti od takového ješitného člověka naučí. Brumbál odpověděl, že i od špatného učitele se dá naučit spousta věcí. Co nedělat, jak jí nebýt. 70. Lucius Malfoy I., nejedná se o otce Draka Malfoye, byl neúspěšným uchazečem o ruku Alžběty I. A někteří kouzelničtí historici tvrdí, že královnin pozdější odpor ke sňatku byl způsoben zakletím, které na ní Malfoy uvalil. 71. Meč Godrika Nebelvíra byl vyroben skřetím králem Ragnukem I. na žádost samotného Nebelvíra.
Když Ragnuk meč vyrobil, zalíbil se mu natolik, že si ho chtěl nechat, ale moc dobře věděl, že ho bude muset předat Nebelvírovi. Později toho začal litovat a rozšířil fámu, že mu meč Nebelvír ukradl. Ragnuk následně poslal své přisluhovače, aby meč pro něho ukradli zpět. Nebelvír se však bránil, skřety nezabil, ale poslal je zpět k jejich pánovi se zprávou, že pokud se mu ještě někdy pokusí meč ukrást, nebude už mít nad nimi slitování a vytasí meč. Tato hrozba skřetího krále vystrašila natolik, že do své smrti nic proti Nebelvírovi nepodniknul. Následně se vytvořila legenda o ztraceném pokladu skřetů, který jim Godric Nebelvír odcizil. 72. Děravý kotel byl postaven někdy na počátku roku 1500 spolu s ostatními kouzelnickými ulicemi a jeho adresou je číslo 1 Příčná ulice. Jelikož tento hostinec vznikl asi 2 století před zavedením mezinárodního zákona o utajování, byl zpočátku viditelný i pro mudly. Hostinec byl už od počátku místem, kde se scházeli čarodějky a kouzelníci, ať už Londýňané nebo odinut, kteří si přišli na den nakoupit nejnovější kouzelnické přísady nebo pomůcky. Mudlové nebyli nevpouštěni a ani se necítili nevítaní, i když některé rozhovory, nemluvě o domácích mazlíčcích, přiměli nejednoho obezřetného mudlovského zákazníka odejít, aniž by dopil medovinu. 73. Krátce po smrti zakladatelky Kruvalu, Neridy Vulčanovové, velké bulharské čarodějky, převzal školu čaroděj se jménem Charfeng Muntr. Díky Muntrovi získal Kruval pověst školy, která dominuje v soubojích, a Charfeng se zasloužil také o všechny bojové formy magie, které dodnes tvoří působivou součást učebního plánu Kruvalu. 74. Florian Fortescue, majitel zmrzlinářství v Příčné ulici, o kterém se můžeme dočíst ve 3. knize, je potomkem bývalého ředitele Bradavic, Dextra Fortescua. 75. Po bitvě o Bradavice, kdy byl Kingsley Pastorek jmenován ministrem kouzel, zbavil Pastorek Azkaban Moskomorů, které nahradil Bystrozory. Bystrozorové se pravidelně střídají a od té doby, co stráží Azkaban, nedošlo k žádnému útěku vězňů. Navíc to má ještě tu výhodu, že u Moskomorů jste si nikdy nemohli být jistí, komu patří jejich loajalita. 76. Ministr kouzel s nejkratším funkčním obdobím, kdy ve funkci vydržel pouhé 2 měsíce, byl Basil Fleck. Tento ministr byl do úřadu zvolen v roce 1752 a říká se, že možná byl zvolen dosavadním ministrem, než aby si ho zvolila kouzelnická komunita, a to kvůli krizi, kterou zapříčinilo skřetí povstání. Basil odstoupil z funkce, když se skřeti spojili s vlkodlaky. 77. V 17. století, kdy se Severní Amerika teprve začínala osidlovat nemagickými i magickými emigranty z Evropy, byla komunita kouzelníků na tomto kontinentu malá a roztříštěná. Absence centralizované kouzelnické vlády znamenala, že severoamerická kouzelnická komunita neměla žádný účinný mechanismus vymáhání práva. Tuto mezeru se snažili zaplnit čarodějové a čarodějky mnoha různých národností, kteří se družili do skupiny Scourers. Žoldácké skupiny, která fungovala jako strážci a lovci odměn a pátrala nejen po hledaných zločincích, ale i po všech osobách, za které byla nabídnuta dostatečná odměna. Postupem času se členi dané skupiny stávali stále skorumpovanějšími a absence jakéhokoliv vládního dohledu jim umožňovala zneužívat svou moc a dopouštět se krutých činů, včetně mučení a vražd. Koncem 17. století se řady značně rozrostly a byly rozšířeni po celé Americe. Podíleli se na obchodování se svými kolegy čaroději a dokonce se uchylovali k chytání nevinných nečarů a vydávali je za čaroděje, aby mohli vybírat odměny od důvěřivých nečarských lovců čarodějnic. V roce 1693 byla založena prototypová inkarnace kouzelnického kongresu Spojených států amerických, čímž vznikla první severoamerická kouzelnická vláda. Prvním úkolem, který si vytyčili, bylo shromáždit Scourers a postavit je před soud. Mnozí čarodějové byli tedy postaveni před soud a odsouzeni za zločiny jako vražda, mučení a obchodování s čaroději, za což byli nakonec popraveni. 78. Sir Cadogan, který má portrét v Bradavickém hradu, byl tedy, jak se věří, jedním z rytířů kulatého stolu krále Artuše. Stal se jim díky přátelství s čarodějem Merlinem. Jednou další ze zajímavostí tohoto rytíře je také legenda, že se oženil 3krát, přičemž ho každá manželka opustila a Cadogan měl celkově 17 dětí. 79. Pozemek ve Wiltshireu, na kterém se nachází Malfoyově sídlo,
Získal jejich předek Armand Malfoy od krále Viléma I. Dobyvatele. Armand Malfoy byl kouzelník narozený ve Francii, který se dostal do Británie s normandskou invazí. Spřátelil se s Vilémem a poskytoval mu služby, u kterých se věřilo, že mají temnou a magickou vlastnost. Za to dostal pozemek, který se později rozšířil připojením pozemků od okolních mudlů. 80. Zatímco ve Spojeném království jsou ti největší zločinci posláni do vězení Azkaban, v Americe ti největší zločinci jsou dokonce popraveni. 81. Mnoho rodičů v kouzelnickém světě platí obvykle velmi tučnou hromadu zlata osobě, které se v originále říká naming seer. Doslovně přeloženo by to bylo něco jako věštec pojmenování. Jde o prastarou kouzelnickou věc, kdy věštec předpoví budoucnost ještě nenarozeného dítěte a navrhne pro něho vhodné jméno. Teď už se s tímhle v kouzelnickém světě setkáme však pramálo, protože většina rodičů dává přednost tomu, že si jméno pro své dítě zvolí sami. Stávalo se totiž, že si rodiče, kteří navštívili daného věštce, vyslechli budoucnost svého dítěte, která byla tak hrůzná, že si přáli, aby to nikdy neslyšeli. 82. V roce 1855 došlo v kouzelnickém světě k jednomu z nejzáhadnějších zmizení. Čarodějka jménem Violet Tillyman byla provdána za příšerného muže Alberta. Jednoho dne, když se pohádali, použila Violet letaxovou síť. Se slzami v očích prohlásila, že se chce přemístit do domu své matky, ale došlo k tomu, že slova mezi jejími zliky nevyzněla jasně a Violet se přemístila jinam. Konkrétně do domu jistého Myrona Udderhouse. Oba se do sebe okamžitě zamilovali. Její manžel si až po 2 týdnech všiml, že je dům neuklizený a začal po své ženě pátrat. U své tchýně neuspěl a tak ve snaze ji vypátrat byly vyvěšeny plakáty a v denním věštci vycházely články o jejím zmizení. Toto pro ostatní lidi záhadné zmizení zapříčinilo to, že se kouzelnická komunita obávala použít letaxovou síť, aby záhadně nezmizeli, jak si mysleli, že se stalo Violet. Postupem času se však na tento incident zapomnělo. Následujících 20 let žila Violet v ústraní s Myronem a porodila 7 dětí. Se svým příběhem vyšla na veřejnost až po smrti Alberta v roce 1875. 83. Když měli Vernon a Petunie svatbu, Petunie nechtěla, aby šla její sestra za družičku, protože už tak cítila, že je v Lilyjině stínu, což Lily nesmírně ranilo. Vernon zase odmítl mluvit na recepci s Jamesem a jediné, co James uslyšel, bylo, když ho Vernon popsal jako nějakého amatérského kouzelníka. 84. To, že se nástupiště 9 3/4 nachází na nádraží King's Cross v Londýně, je nám známé. Co ale nikdy nebylo zmíněno je fakt, že se na nádraží nacházejí i další nástupiště. Těch je údajně docela dost, i když se o nich v sérii nedozvíme. Jsou nástupiště, ve kterých je možné jet do různých kouzelnických vesnic v kontinentální Evropě, jako je třeba nástupiště 7,5, a také nástupiště na jednorázové akce, jako jsou koncerty známé zpěvačky v kouzelnickém světě, Celestiny Warbeckové. 85. Isabel Rossová, matka Minervy McGonagallové, neprozradila otci Minervy, Robertu McGonagallovi, že je čarodějka po několik let, co se dali dohromady. Isabel a Robert utekli z domova, vzali se, přestěhovali se do panského sídla a narodilo se jim první dítě, které pojmenovali Minerva. Což pro jejich manželství byl okamžik radosti a krize zároveň. Malá Minerva už od malička projevovala drobné známky magie a tak Isabel věděla, že bude muset říct svému manželovi pravdu, než bude svědkem něčeho, co by ho znepokojilo. Nakonec se k tomu jednoho večera odhodlala, ale i když ji její manžel nemiloval o nic méně, byla mezi Minervinými rodičemi narušena důvěra. 86. Předtím, než Minerva McGonagallová pracovala v Bradavicích, její kariéra byla na ministerstvu kouzel. Minerva však na ministerstvu byla nešťastná a nepomáhali tomu ani zaměstnanci, kteří měli zakořeněnou protimudlovskou zaujatost, se kterou se Minerva nikdy nestotožňovala, protože měla velký obdiv ke svému otci a zamilovala se do mudly. Nakonec po 2 letech na ministerstvu dostala nabídku na prestižní povýšení, přesto ji odmítla. Místo toho poslala do Bradaviců s dotazem, zda by se o ní mohlo uvažovat jako o učitelce. Sova se vrátila během několika hodin a nabídla jí místo na oddělení přeměňování pod vedením Albuse Bumbála. 87. V americké škole Stříbranov jsou studenti až poté, co jsou zařazeni do koleje, uvedeni do velkého sálu, kde si vyberou hůlku nebo jsou hůlkou vybráni. Až do roku 1965, kdy byl zrušen Rappaportin zákon, nesmělo mít žádné dítě hůlku, dokud nedorazilo do Stříbranova.
Hůlky navíc musely být během prázdnin ponechány v Stříbranově a teprve po dovršení 17 let směl čaroděj nebo čarodějka legálně nosit hůlku mimo školu. 88. Děti jsou do Bradavic vybíráni knihou a brkem. Tyto dva předměty spolupracují, sledují kouzelnou aktivitu u dětí a když dostanou dostatečný důkaz pro oba, zapíše brk jméno daného kouzelníka do knihy. Žádná lidská ruka se knihy nedotkla od dob zakladatelů Bradavic a není znám nikdo, kdo by chápal, jaká mocná a dlouhotrvající magie způsobuje, že se tato kniha a brk chovají tak, jak se chovají. 89. To, že Salazar Zmiozel vytvořil tajemnou komnatu, je známá věc. Před svou smrtí Salazar o jejím vytvoření mluvil a ostatní mu věřili, nebo jim dokonce bylo Salazarem dovoleno do ní vstoupit. Proto, i když byla komnata po mnoho staletí považována za mýtus, pověsti o její existenci přetrvávaly tak dlouho. 90. Kdyby vám byl udělen Merlinův řád první třídy, ocenění získané za skutky mimořádného hrdinství či význačnosti, dostali byste zlatou medaili na zelené stuze. Legenda praví, že právě tato zelená stuha vyjadřuje Merlinovu bradavickou kolej, tedy Zmiozel. 91. Americká kouzelnická škola Stříbranov byla založena mudou Jamesem Stewardem a čarodějkou Isoldou Sayre. Tím, že byla škola spolu založena mudlou, se liší od ostatních. 92. Koncem 20. století dominovala mezi ostatními společnost závodních košťat Nimbus. Modely Nimbus 2000 a 2001 předčily všechna ostatní košťata v poměru 3:1. To však jen do té doby, kdy Randolph Spadmore přišel s přísně tajným projektem – kůlovým bleskem. Randolph jako první použil kování vyrobené skřetem, jehož tajemství nejsou úplně objasněna, ale zdá se, že dává kulovému blesku dodatečnou stabilitu a sílu v nepříznivých povětrnostních podmínkách. Navíc má také speciální protiskluzovou rukojeť. Kulový blesk není zdaleka levné koště, vyrábí se v omezeném množství a jedním z prvních, kdo ho vlastnil, byl právě Harry Potter. 93. Tlustý mnich, kolejní duch Mrzimoru, byl popraven, protože starší církevní hodnostáři začali mít podezření na jeho schopnost léčit neštovice pouhým šťoucháním klackem do sedláků a na jeho nerozumný zvyk vytahovat králíky z poháru pro přijímání. 94. Historici považují Linfreda ze Stinchcombe, předka Harryho Pottera, za původce řady léků, které se vyvinuly v lektvary používané dodnes, včetně kostirostu a životobudíče. Díky prodeji těchto léků svým kolegům kouzelníkům mohl po své smrti odkázat každému ze svých 7 dětí značnou hromadu zlata. 95. Bradavická myslánka je vyrobena z ozdobně vytesaného kamene a je vyryta upravenými saskými runami, které ji označují za artefakt nesmírné starobylosti, jenž pochází z doby před vznikem školy. Jedna nepodložená legenda říká, že zakladatelé školy objevili myslánku napůl zakopanou v zemi na místě, kde se rozhodli postavit školu. 96. Sylvanus Kettleburn, učitel péče o kouzelné tvory před Hagridem, měl v oblibě často nebezpečné tvory, které studoval a o něž se staral, což vedlo k vážným zraněním jeho a příležitostně i ostatních. Tato skutečnost vedla k 62 podmínečným trestům, což je mimochodem rekord. Tento profesor svou kariéru ukončil pouze s jednou rukou a půlkou nohy. 97. Azkaban nebylo vždycky kouzelnické vězení. Původně šlo o pevnost, která byla domovem málo známého čaroděje, který si říkal Ekrizdis. Ekrizdis, který byl zřejmě nesmírně mocný, ale neznámé národnosti, byl podle všeho šílený a vyznával nejhorší druhy černé magie. Sám uprostřed oceánu lákal, mučil a zabíjel mudlovské námořníky, zřejmě pro potěšení. A teprve když zemřel a jeho zastírací kouzla vyprchala, zjistilo ministerstvo kouzel, že ostrov a pevnost existují. Ti, kdo vstoupili dovnitř, aby Azkaban prozkoumali, odmítali později mluvit o tom, co uvnitř našli. Ale nejméně děsivé na tom všem byl fakt, že místo bylo zamořeno mozkomory. Mnozí chtěli Azkaban zničit, ale ostatní se obávali, co by se stalo s mozkomory a že by třeba podnikli strašlivou pomstu. Proto pevnost zůstala po mnoho let opuštěná a stala se domovem neustále se množících mozkomorů. 98. Draco Malfoy znal Vincenta Kreba ještě předtím, než vyrazili do Bradavic, protože jejich otcové byli přátelé a chlapci tak spolu vyrůstali. Možná vás tedy překvapí, že s Goylem se Draco spřátelil až při cestě spěšným vlakem do Bradavic. 99.
Minerva McGonagallová a Pomona Prýtová studovali v Bradavicích ve stejný čas, s rozdílem pouhých 2 ročníků. Už tehdy měli mezi sebou excelentní vztah, což se nezměnilo ani když se stali profesorkami. 100. Mistrovství světa ve fanfarpálu v roce 1809 se zapsalo do kouzelnické historie jako nejhorší projev temperamentu jednoho hráče. Niko Nenad byl fanfarpálový hráč Rumunska a jeho spoluhráči byli natolik znepokojeni jeho divokými výbuchy během čtvrtfinále a semifinále, že se snažili přesvědčit trenéra, aby ho pro finále nahradil. Ambiciózní starý čaroděj to bohužel ignoroval, což jak se ukázalo, byla obrovská chyba. Nenada spoluhráči navíc v posledních týdnech viděli, jak se mlátí koštětem do hlavy, jak si z frustrace zapaluje nohy a škrtí 2 rozhodčí. Avšak netušili, co se Nenad chystá udělat, kdyby se finále náhodou nevyvíjelo podle jeho představ. Nenad měl s největší pravděpodobností komplice mezi bezprizorními fanoušky a později se ukázalo, že tamním sibirským temným čarodějům zaplatil nemalé částky. No a co se tedy stalo? Po 2 hodinách hry Rumunsko ztrácelo body a vypadalo unaveně. V ten moment Nenad úmyslně odpálil potlouk ze stadionu do lesa za hřištěm. Účinek byl okamžitý a vražedný. Stromy ožily, vyrvali své kořeny ze země a vyrazili na stadion. Srovnali se zemí vše, co jim stálo v cestě a způsobili četná zranění a jejich útok si vyžádal několik obětí. Fanfarpálový zápas se rychle změnil v bitvu lidí proti stromům, kterou čarodějové vyhráli až po 7 hodinách tvrdého boje. Nenad za tento čin stíhán nebyl, protože už hned na začátku byl sám zabit obzvlášť prudkým smrkem. Tak a jsme na konci videa. Máme za sebou 100 faktů a věřím, že každý z vás si v dnešním videu našel nějakou novou informaci, nebo si přinejmenším informace osvěžil. Schválně mi dolů do komentářů můžete napsat, co jste třeba už věděli nebo nevěděli a co vás překvapilo. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak budu rád, když dáte like a popřípadě odběr, pokud ještě nemáte. Mějte se hezky.